Jmenuji se Jirka Ježek, je mi 46 let a mám za sebou 25 let cyklistické kariéry. Pohyb a sport je nedílnou součástí mého života. Už od malička jsem se strašně rád hejbal, strašně rád soutěžil a nakonec vlastně z toho vzniklo to, že jsem se tím sportem i živil. Cyklistika mi dává svobodu, dává mi volnost pohybu, dává mi radost z toho, že můžu být jenom sám se sebou, vyčistit si hlavu, anebo naopak si užít výšku s kamarádama. Kromě toho mě cyklistika naučila i pracovat, tvrdě na sobě makat, to, že nic není zadarmo a že žádné vítězství nepřijde samo o sobě, ale já si myslím, že tohle to člověk použije i v běžném životě. V době, kdy jsem závodil, kdy cyklistika byla moje práce, tak já jsem ji pořád miloval. Nikdy to nebylo jenom zaměstnání. Ale teďko, když už si tu cyklistiku můžu jenom užívat, tak je to samozřejmě ještě daleko příjemnější. Ta láska zůstala. Mě sport nádherným způsobem ovlivnil život a dělá mi ho krásný každý den, tak pokud jste to ještě neskusili, tak já vám přeju, ať tuhle tu energii v sobě najdete taky. Třeba se někde potkáme.